Dobré páni, dneska vás tady vítá Jozy a Démon. Takže lidi, mám 8000 V-Bucksů, budou soutěže na TikToku. Přijďte tam dneska a užijte si videjko. A použijte v shopu sát zjabky z WTF. Moc a podpoříte hodně. Zítra má být Travis Scott v shopu. OK? No zítra má být Travis Scott v shopu, ty nekoukáš na moje videa? Jsi zlej. No právě a on bude v Travis shopu. Je to potvrzený. Čekej Jozi. Jozi, je to potvrzený. Sorry, hej Jozi, je to potvrzený, že se vrátí. Je to potvrzený od jednoho youtubera. What the fuck, Od ale od... Leaker je jakoby, že on předpovídá věci, které se stanou. Ok. Ale prostě od Epic Games to není potvrzený. Jo, týpek to je od Epic Games. Ten týpek pracuje v Epic Games. Jozi. No přece hraj. Ale hraj, Jozi. Počkej, já si to nastavíme tu. A co si nastavíš? Puš to do talk. Co to je? Puš do talk. A proč? Ty nebudeš mluvit? Budu. A ty to chci nastavit na jiné písmeno. Já to mám na tečku. Aha. Tak si to dám například na postrané tlačítka. Jozi, co tě dovedlo se mnou bavit? O tom jsme se už bavili a to je jedno. Dej mi minutku. Ok. Super. Hele, vy jste sem dostal od Ježíška. No. Nový mobil. Co jsi dostal za mobil? Moto E14. Jako je dobrý. Já dostal nový monitor za 6000. On jsem To dostal si dáš. peníze 2000. On jsem dostal. No, Dostal málo. jsem reprák, dostal jsem ještě koly, dostal jsem ponožky. A ponožky, co bych chcel? Boty jsem dostal. Kdo bych chcel boty? A jaké boty? Nike, Jordan, Travis Nice. Scotty. Toto je dobré. Ne? Jo? Počkej, Ne. hele, víš, to budu hrát na PS5. Musím fakt zprovoznit ten mík. Dejte. Na tu sérii. Musíš ale, víš co, tak si dejte Discord do telefonu. Ok. Až pak doma. Hele, já budu online na mobile. Budu hrát. Fonko. Já tě pozvu a ti povím, jo. Jo. Budu na nových sluchatkách hrát. To jsou normálně herné. Jo, dostal jsem ještě peníze. Nějaký. Kolik, A, ta auto. kolik? Jaké Dostal jsem auto? 3000. Ale auto naozaj ne? Ne, nějaký velký auto na výstavu. Joj. A dostal jsem reprák kuklu. Kuklu jsem dostal. Dám si to, jako má Spider-Man, ale já mám kuklu úplně něco jiného. Já mám kuklu. Já mám taky. Na zimu. Já nemám na zimu. Se nevím teďka, jak se půjdu bruslit. Tak pojď. Lidi, doufám, že dáte like a odběr, kdo tady je novej. A zase ne. Tak urychlejte ho dát. Ach jo. Jestli jste neviděli nový leak video, že se vrátí Travis Scott, tak se vrátí Travis Scott. Nekoukej do toho. Si čistím mík. No mám nový mík. S tou penou. Mě zaляhlo ušoch. Já nič nepočujem. Box. Musím na zape.
Streamuješ na to tým Twitchu? Či robíš video? Ne, jenom nestreamu. Točím videjko teď. A jak dopadla ta fashion show? No, vyhráli 2 týpci, jakoby jeden. Ale A co vyhrali? nic. Až zítra, když tam bude zítra ten Travis Scott, až bude, tak teprve dostanou něco. Protože Ty kokos. já se bojím, že tam nebude zítra přímo. Může být i díl, víš? Tak jim to nechci takhle slibovat. A zítra by tam mělo být, no. A to a já? Ale V-Bucks, já se nevím dočkat po novém roku jich dostat. A ty mi něco pro giftneš, viď? Jo. Je v tom. Jaký skin? No tak to bych byl rád. A já si koupím. A já si koupím do jaký skin. Ne. Ty může ten Unreal, ne? Jo, Okay. 17 000 mám bodů. Tam je dačo za 100 bodů pak. Za 100 000. Dostaneš skin za 100 000. Já jsem dostal na Vánoce ještě školní tašku. Víš tomu, že já ti něco řeknu. Víš tomu, že když dáš 100 000 těch bodů, tak dostaneš skin. To si dal šprto. No právě. Free skin. A jaký? Já nevím, jaký dobré. Ale tam máš ten znak. Ne, dám. No a tohle by bylo všechno pro tohle video.